se domnívám, že i špatný mír je lepší než válka. A v tomto případě bych byl zcela kategoricky proti jakémukoliv vyslání našich ozbrojených sil mimo území České republiky do nějaké cizí války. Říkáte, špatný mír je lepší než válka, i tedy mír, abych tomu rozuměla, za cenu velkých územních ztrát Ukrajiny, za cenu okleštěné Ukrajiny? Ale to je záležitost, kterou každá válka přináší. Když si vzpomenete na Koreji, na korejskou válku, tak tam to probíhalo, tam bylo 157 různých jednání, než to skončilo kompromisem, který naštval obě strany. To je typický špatný mír.